Ahoj, zdravím vás Honza Kopic a tohle je můj tým snu. Domácí zápasy jsme dali na stadionu FK Humpolec, protože to mám byt v baráku asi 200 metrů a konečně bych asi chodil na srazy včas. Do brány bych zvolil Olivera Kahna z Bayernu Mnichov, protože umí pěkně seřvat spoluhráči z soupeře. Takže levýho beka by mi hrál Roberto Carluš, Brazilec, OK Bejček, s tvrdou střelou. Levý stoper Paul Maldini, takový fotbalový elegán, měl jsem ho rád, jsem byl malej. Pravýho stopera jsem zvolil Saul Campbell, Arsenal, takový dvoumetrový černoch, důraznej. To mám rád na stoperovi. Pravý back vydal zase Brazilce Cafu. Nevím, vždycky jsem viděl, jsem byl malý, tak hrál prostě dobře za AC Milan. V střední zálohu jsem se rozhodl, že tam nedám žádného defenzivního záložníka, protože budeme každýho válcovat a zvolím tam Zidane Zidane. Dále jsem zvolil Ronaldinho a pod hrot mi bude hrát Maradona Diego. Takže tam myslím, že tam to všechno uhrajem a tam to budeme rozdávat do těch stran. Levý záložník nebo levý křídlo Cristiano Ronaldo. Tam není co řešit, tam prostě nejlepší hráč. Na klasickou devítku útočníka jsem zvolil Ronalda, toho brazilského. Tak pak měl trošku jako problémy s nadváhou, ale tak díky tím zraněním, který měl, nějak byl nejlepší na světě. A doprava bych dal sebe, protože si myslím, že by mě ty kluci utáhli. Jmenovali bychom se FK Humpolec, ale B, protože Humpolci už Ačko je a to je taky hodně dobrý. A zahráli bychom si proti národnímu týmu Brazílie rok 98 až 2002. Vlastně když jsem byl malý, tak jsem jim hodně fandil a prostě mám rád je hráče.